Tak, pár rekapitulace, double under passu. Ve chvíli, kdy se dostaneme oběma rukama pod soupeře, tak to pro nás má velký výhody, jenom protože nás se může uškrtit, upáčit takovými těma klasickými způsobem. Pokud máme kimono, tak je tady několik grip, který můžeme chtít. První grip bude stejný pro nogičko, bude to nějaký zamčení rukou. Má to vždycky tu výhodu, že toho soupeře můžeme dobře přitáhnout a že se velmi těžko ty ruce rozpojí. Nevýhodu to prakticky nemá, možná jenom to, že když bude soupeř tlačit do spojnici, tak bude tlačit do obou rukou najednou. Když to kimono máme k dispozici gripy, je dobrý vzít si grip buď na horní nebo na spodní polovině těla. Když to máme na horní polovině těla, tak je pro soupeře strašně náročný od nás odejít, takže bych zkoušel shoulder walking, já se budu krásně přitáhnout. Když budu mít grip na spodní polovině těla, což by řekněme byl pásek nebo kalhoty, tak to máš můžet mnohem líp dál, tím si vytváří místo a pokud je flexibilní, jako kam dostane už nějak nohy rovně, co může začít se z toho dostávat. Nicméně zase ty gripy mají nějakou výhodu. Pokud přijím spodní polovinu těla, je pro mě relativně jednoduchý, to máš je nahoru, takhle nadzvednout, podevřít si ho nohama a teď ho začít otáčet na jednu nebo na druhou stranu, což je pro nás strategie, jak potom ten pás finishnout. Pokud zase máme grip na vrchní polovině těla, jsou pro nás velmi, velmi výhodný různý gripy steku. Takže to by bylo, co se týká gripu. Když už jsme se do té pozice dostali, tak začneme s tím stekem. Pokud mám teda grip na horní polovině těla, případně pokud mám spojené ruce, se soupeře vytáhnu k sobě, otevřít hrudník a zvednout se z kolen. Teď vytvářím tlak a první pás, který s toho budeme dělat, je stek pás. Ten budu dělat tak, že se obtáčím celou svou vahou kolem kyčle, dokud to kyčel nepřeju. Je důležité pochopit, že tohle není rychlý pás, nemusí to být rychlý pás. Ani by neměl. Já tady chci vytvořit dostatek tlaku a mám na to čas tady být. Když to máš bude frameovat, tak já tady prostě na chviličku budu ve stejné pozici, dokud neprovádím stres. Další možnost, jakou tady mám s těma gripama, jak jsem říkal, tak by mě posouvala do maličko jiných pozic, co je pro mě teďka důležitý, když je pak soupeř to bude vždycky nějak kontrola. Nejčastější kontry jsou, že Tomáš bude dostávat nohy, půjde ode mě daleko. V tuhle chvíli já potřebuji dostat zpátky jeho stehna na moje rameno. Dělám to tak, že se zvednu z kolen, vykrčím se na jednu stranu a nohou se takhle nakrčím zpátky. Pokud mám kimono, si přechytnu křížový grip, pokud ho nemám, tak ho chytnu jenom za bok a dostanu se do takové pozice single stepu. Z této pozice vytvářím úplně stejný tlak jako předtím a přehodím nohu zpátky, buď jsem dvěka v ledregu, anebo můžu pokračovat. A to se jedná. Pokud by mi Tomáš tady vytvořil tlak na druhé straně, já ho nemohl vlastně přijít sem, a vyšel to čas. Tam by byl frame, tak budu hledat nějaký grip tady a budu přecházet do backstepu. Případně můžu projet nohou, přecházet do mislejdu. Případně pokud tady nejdu crossface, Tomáš tady bude dobře v rádní crossface a nepůjčíme ho. Jenom obejdu bok, udělám takovýhle backstep. Pak si zbavím nohy a budu hledat side control. Druhý typ pásu, který jsme odsud dělali, bylo možnost toho člověka přehodit. Když ho chci přehodit, je dobrý mít grip na spodní polovině těla, můžu tady pásek, nohýčku je to pořád spodní rychlost, zase ho natlačím, tak ho přivádím sobě a začnu otáčet. Pokud máme kimono, tak doporučuji vzít takovýhle grip a touhle rukou vzít kalhoty. Když se ty gejtina, to máš začnout otáčet, touhle nohou se budu snažit takhle do mezi koleno a stehno. Pokud mi to všechno perfektně vyjde, můžu velmi jednoduše prohodit ruce, ten seatbelt, tady sbírat, anebo jenom za ten seatbelt. Tomáše přetočit. Ještě jsme dělali takovou vychytávku, pokud mi soupeř z téhle pozice, kdy mám seatbelt, začne padat na tenhle bok, já se můžu kouknout od něj a pokud jsem kolmo na něj,
dělám takovýhle kotou a znova se dostávám na zánek. Další pěkná možnost, která by navazovala na naše berimbola, by byla následující. Stejný grip, natlačím, zvednu, otočím. Jak mi tady zbyde tahle noha, jestli není rovno můžu šlápnout a za ty samý gripy, nebo za přihození, jenom si tam vrátím. Jest háček a můžu se pustit do peníze. Pokud jsme se dostali, to se stává i v nohvíčku, i v bíčku, do té stack pozice a tohle koleno nás tady začne otravovat, znamená, že se stočí, není nedobrý tlak a najednou tady mám tohle, tak mám několik možností, které můžu dělat. Pokud to není ještě úplně ztracený, můžu otočit palec dolů, vrazit rameno zpátky a být těsnější a už toho člověka zpátky nepustit. Pokud to nepůjde, tak jsou tady různé možnosti, jak se třeba plantíme nedostávat. Případně můžete odsuť vrátit se do stejné situace a místo toho steku přijít právě do těch třeba rotačních a rotačních přechodů. Poslední věc, kterou si ještě ukážem, pokud jsme v téhle situaci a máme, třeba nemáme, máme problém se dostat na tělo, můžeme začít utočit na nohy, samozřejmě v nogičku to máme víc možností než v píčku, ale v píčku se, se potom ty nohy, respektive ty entanglement dají použít na guard pass. Odsud bychom mohli touhle hodit skrz, odebrat si tenhle underhook a zůstat se na nováši. Teďka. Tady si dělám takovýhle tip a začnu hledat underhook. Pokud mám underhook, můžu pustit grip, přichází nekon underhook k sobě, tady crossface a přejdu. Asi natočím. Pokud samozřejmě bychom byli v nombíčku, tak v této pozici, zase tudy, mám ho skrz, sednu si, odeberu. Sedím na Tomášovi. Já nechci, aby se mohl zvednout, aby nemohl dělat sebe, je to těžké. Když se sednu sem, tak nemohu dělat sebe, může to začít pěkně vránit. Sedím na něm a odsud, pokud bychom měli nohy, můžu sbírat, ale spojím si koleno a kotník, tady sbírám. Přetáhnu. Můžu utočit přímku a pro nováčky, případně pomůže druhá noha na různý útoky na nohy. Zase se stalo, že bych měl vracet, překlopit, tady hledat andru, pokud ho má přecházený ten pás. Poslední věc, ještě pár takových nápadů, jak se do té pozice dostat. Pokud jsme například v klasickém halfguardu, nedaří se nám a pásnout těma úplně klasickýma způsobem a nemůžeme dostat 6-6, nedá se nám dobře zbavit hodně shieldu, dá se nadzvednout a přejít. A můžeme být zpátky do toho single stacku, anebo pokud už uděláš pořádný výš, tady tlačím, nemůže nadzvednout tuhle nohu, teďka pořádný přijde overhand pásu. Pokud mě tady začne blokovat, přijíte se sem. Další možnost by byla delahiva. Klasická delahiva, jsou to dva vytržní, které vám dotlačuje. Pokud máte gripy na línci, zbavím se jich. Tuhle nohu můžete přitáhnout k sem, abyste měli dobrou možnost jít pod ní. Tady zatlačím na kterou na rovná nohu a vytočím jim zpátky. Teď vidíte, že je tady místo a odsud. Asi můžu do stejné situace. Vše, doufám, že jsem zábavil.
Děkuji.